K62, točím kvalifikaci na CrossFit Battle Brno pod kategoriou. Tady jsou míry, 20 kg. To není vidět. 5 kg. To už 5 kg. To nejde vidět. Tady, jo, dobrý. 5 kg. Kilo. Kettlebell 16. Bedna 60 cm. 30 cm. Tak jo. Jsem tam ukázala, že tam Jedem. Marťo! Problémy s časomírou. Marťo, co je? Pět, 4, 3. Pojď. 12. Pět, 6, 7. 11. 12. Hezký, thrusters. 9, hodě tam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, hezký. Barbies, pojď. Pojď, Luky. 1. Složmo. 2. 3. 4. 5. 6. Pojď, pojď, pojď. 1. Skoč rovnou ze zola. 4. No, pojď, pojď. 7. Dobré. 9. 12. Hezký, pojď. Jedeš. 1. 2. 3. Pojď, 4. 5. 6. 7. 8. Ještě jeden, pojď. Hezký. Pojď. 1. 2. V klidu, Luky. 3. Krásný, drž tempo. Ještě jeden. Super. Dobře jedeš, pojď. 1. Jseš v půlce. Pojď. Skvělý, pojď. Pojď hned, chytej. Pojď. 1. 2, 3, 4,
ono, nepustíš. 5, 6, Ještě 3, pojď. Pojď. No tak, rožněte. 9, Martin, skočíš tam? Ne. Rožník, prosím, rožník. Točíme video, prosím. 3, 4, 5, Pojď, Luky, pojď. Krásně, pojď. Hezký jedeš. Pojď. 2, Pojď. 3, 4, 5, 6, 7, Pojď, nezpomaluj, drž to. 9, 10, Máš skvělý čas. 11. 12, pojď. Pojď. Hezky jedeš, pojď. Pojď. Krásný čas. Drž si tempo. 1, 2, 3, 4, Minuta 10 do konce, pojď. Nezastavuj. 5, Krásný. 6, Pěkně z nohou, pojď. 7, To je ono. 8, Ještě jeden, pojď. 9. Pojď, minuta. Ano, minuta do konce. Pojď. Dej. Pojď, Pojď na pal to tam, pojď. Pojď, Luky, pojď. Pojď. 3, Skvěle jedeš, pojď ještě. Nezastavuj. 4, 5, Pojď. Ještě jeden. Pojď, dávej. A hned dávej. Hezky, pojď, dělej. Pojď. Pojď, až to zvládneš. Pojď, půl minuty do konce, pojď. Jeden. Pojď. 2. 3. Dávej. 20 vteřin, pojď. 5, Jedem. 6. To je ono. Pojď, dojedeš je. Pojď. Pojď, 10 vteřin, Lukine, pojď. Jeď. 9, Dej tam. 10, Dodělej to, pojď. Dělej. Pojď. Pojď. Ještě 2, dělej, pojď. No tak jo, pojď Ok. a pojď svinky. Tak, Pojď, a jdem. jedeš, pojď nahoru, ber to. A nepustíš, pojď. A stáhni ho od sebe. To je ono, vyšni hlavu. 5, Nepustíš, jeď. 6, 7, To je ono, nemusíš tak vysoko. To je ono. 10, Stačí, nepouští to tak vysoko, vysiluje se. Pojď, Luky, pojď. Zaber. Musíš. 14, 15, Dávej. Stáhni ho dolů, nejdi tak vysoko, máš to nahoru. 18, 19, 20, 20, pojď, dávej, nepustíš. 22, Pojď ještě 20 vteřin, jo, pojď. 24. Přidej! Pojď, dávej. Nepustíš, jeď. 15 vteřin, pojď, Lukine, pojď, na pal tam celý. Pojď. Jedeš skvěle. 30, Jeď. 31, 5 vteřin, pojď. 33. Pojď, dávej do konce. Konec. Doufám, že to bude v pohodě, ten výpadek.